Zdravíčko, tady peklím. A pojď, já jsem zabudol. Hej. Takže zdravím vás od druhého dílu. Playdo a Peklim hrají Playdocraft. Tak. A dneska teda navrhuju, že já zkusím nějak začít zaobstarávat jídlo, nějakou bramborovou farmu a případně krávy dotáhnout. A ty můžeš zatím třeba někde těžit, co tě napadne, nebo... Já pojdem hledat krávy. Okay, máš plány. Hej, ok, tam vidím jednu za řekou. A... No, stejně to chci dřív nějakou hrádku asi. Zařídíš, nebo? No, dáme jich zatím do jamy 3x3. Hej. Dobré, tak já jdu na brambory. Dobré, aspoň tě to dělat budou trošku odlišné, že nebudeme při sebe. Hej, každý bude, no, můžeme pak právě z každého pohledu dělat. No, něco jiné, takže to diváci si pozru asi obě dvoje. Hej. Já jako se tu trápím s kravou, která velmi nechce za mnou vozit, protože nechce, no ale... To je vždycky problém, bez vodítka dotáhnout, to je... No. Radost. To je umeně. No. Tak, další, pojď. Už mám dvě. A budu tady asi průběžně za nějak za spravovat ty cesty a díry nejhorší, co jsou tu v té vesnici. Můžeš urobiť aj asfaltku, když chceš. Aha. To můžu jak. To už na to máme teď jako věci? Asi ne. Vidím dvě krávy v trhlině. Tři krávy, čtyři krávy, no. V trhlině by se dali ohradit asi rovnou. Počkej, hledám tu asfalt, ale... Počkej, já to navýšem takto. Kraftí se z clay, inksek a iron ingot. Vedle seba. Hej, clay nemáme asi ještě ani, ne? Mhm. Ten je tu nějak hojněji než normální Minecraftu? No tam... to je klasicky jako Minecraftový hej, clay, takže... tam jde voda a tak, a bývá ho dost málo většinou vždycky pohromadě, že není moc. No. Já to teraz pozerám, ale oni je tu. A klid budeme v tomto, v tomto díli, hovorím, v této sérii ho hodně potřebovat. Aha. A jaj, kráva spadla do rieky a teraz nechce se jej vonku. No, konečně. Vidím další čtyři krávy tady nahoře. Kousek od vesnice. A já právě tři ťahám. No moc jsem to s těma bramborama, jo tady je políčko, tak jo, já jim stěžím obilí a nasadím tam brambory. Teď převedem jejich hospodářství všude na brambory. Takové... Je, oni za mnou už nechcou jíst. No pojďte, pojďte. Ha, dobré kravy. Bude z toho takové malé Irsko, bramborové. Ups. Ne. Dobré, tak máme kravy v díře. V nevelmi chcenej díře. Dostanu se ven. Ne, já se tady pokouším udělat jo, vesničanovi schůdky. Dobré, už se dostal ven. Tak. Můžeš se přispozřit na našu novou ohradu s kravičkami. Jsem za tebou. Tady? A s vesničanem? No, jsem spadný, no. A díval se, kam to vede? Neutečou někam dál? Nemali by, je to také uzavřená jaskyňa. Wow, tu je zo pár viacej těch villagerů. A jeden tu nám predává vonu z netopiera. Právě jenom, že to ti vyleze i kráva, ne? Jak je dostat ven, aby... Kde máme tu bednu? Tady někde? Jo, tady jsme, jo. Takže ještě brambory. Tak, dobré. Proč se nechcete rozmnožovat? A, dobré, užijete. Vyklikal jsem na nich wheat a nechceli by. Já bych mu mohl urobit lepší čestku. No, urob. Ty koleje tady už byly, co tu vidím, ve vesnici, to asi jo, to jsi nestavil. Máme ty. 9 zlata.
Máme 9 zlata. Nějaké zlato tam bylo, ale nevím, jestli 9. 3. Nebo nebylo? Bylo. Boli tam 3, bohužel. Takže nič z Na toho. Tu čestku? No, zlatu. Pardon. Dal som vypiecť nejaké zemiaky, aby sme mali čipsy. Ináč, ak by ste chceli vedieť, ako sa robí tá iron furnace-ka, tak robí sa takto. Dáte iron platy a furnace. A iron plate sa robí z kladiva, no, kladivo a iron ingot. A kladivo sa robí z 5 ironov a 2 stykov. Takže spousta železa proste furt. V každém kroku železo a železo a furt. Tady je kráva s kloboukem. Vymoděna a nechce vylézt, udělal si mi cestu, už Keď sa obaja odpojíme, jej, to je ten klobúk, tak to beriem. Vím si ho. Oh, dobré. No tady je kráv spousta, to spíš vypadá jako kozy, co vždycky lozí po těch skalách. Jak jsou fotky, jak jsou Kam někde. No normální kozy bývají. Na přehradě je taková jedna fotka na netu, jak jsou na té přehradní stěně úplně drsně. Takové nějaké horské asi kozy, ale ne kamzící. Nemají rohy takové. Je, teď jsem vlezl do budovy bez podlahy. Ale to, je to aj moc Traincraft, víš, co to je? Ups. Viděl jsem, že tam je a že asi teda něco s vláčkama a tak, ale podrobnosti nevím. Kde je výles? Teda jsem ho zabetonoval. Aha. Já chci ty, tam ty krávy nejsou, ne? Tady jenom vesničany chci právě pustit. Krávy jsou v druhé ohrádce. Co jsem to chtěl, jo, nějaké, jak jsme na, a železo máme nějaké? Bych si udělal Jem aspoň pozřeť. Sekirku, to já už jdu taky, to nepotřebujem. Železo, máme jedno železo. Ojojo. Ale počkej, vypekal si osmiu, máš ho pri sebe? Máme já plán nemám, osmia. Ne. Urobme z osmia to. Urobím ti osmiovú sekeru, to je lepšia trošku. Aha. Asi tu je. Už je pri tebe. Aha, díky. Jeden strom práve som tam chtěl zrovna zrušiť. Políčko. Ups. Asi sa bugol trošku do dverí, ale práve som ich otváral, ale ty si cez nej išiel, takže. A je to zombie, čo vám zabíja villagera. Oj. A ktorý pre má veľmi dobrú túto. Za 11 hríb nám pridá niečo. A je to asi niekde zombie spawner, pretože zombie sa bežne tak nespawnuje. A počujem tu veľa zombíkov. Tady je další dva jdou. No už teďka si zapl, že už jsou normálně teda příšeráci? Nie, nechal jsem jich len pri spawneroch. Aha. A to je dobré, lebo někdy to musí být blízko spawner teda. A mám nějaké doláre, nechceš? Asi zatím ne, zatím jsou mi... Už jsou další, další zombíci aj tady. No. Takže to asi nebude spawner. Ten je s batohem nebo s čím to je? A já mám akorát ta krumpáč na ně. Sekirku bych si mohl vzít, tady myslím lepší. Pojď na mňa, pojď. A to rozhodně vyzně. Tak, haha. Skončili výběre. Wow. Další jde s nějakým mega kloboukem. Podle mě se normálně generují. Vidím aj toho creepera, takže máme příšeráky za ple, podle mě. Což mi nevá teda. Tak brambory jsem zasadil, krávy nějaké si teda přitáh, si říkal. A jsi je namnožil asi? Hej? Slyšíš? Nebo mi umřel mikrofon? Neumřel, tak teď to muselo strašně chrastit. Tak. Že bych pustil ven. Půjdeš na mnou takhle? Nepůjdeš. Pojď.
Pozerám, že mi tu dobíjajú vyli títo zombíci dvere. Pokud máme normál, tak by neměli je rozbít. To by mělo jít jenom v hard. No nevím, dvere pukají, takže... To tam dělá ty praskliny, ale no, nevím jak mody, že jo, ale normálně by neměli. Praskliny to ukazuje, ale nerozbíjí. Jo, je zase bez podlahy, jasně. Já jsem teď krávu nějakou tady sehnal. Aha, už je slyším. A teď nevím, kam ty krávy házíme. Tady je se. Jau, jau, jau. Jaj, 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 pavouk. Dostal jsem ho. Já jsem pokonal. Zombíka. Slyším kostlivce, ale naštěstí. Teď je to teda rachot. Kráva odešla, jak jsem zrušil. Aha, vidím tady po tobě zbytky. Zombíky je brát zatím. Snad. Chtěl jsem zabít zombíka, co tam je, ale nic. Schovej se, villager. Debile. No proč to? Já jsem tak rozmýšlel, že vlastně ty zombíci jsou dobrý, keď býváš dýmy, ale vlastně se regenerují. V podstatě tě, no, keď nějakého villagera vykupíš, tak se ti znovu v podstatě vygeneruje, no tak to. Nový obchod se udělá. No, ale... Keď vyrastě, keď mladí, takže... Když co? Keď ho toho velkého zabije někdo a do rána se rozložil to, tak ten nový, co bude, tak on bude mať... Alebo prostě on bude mať nějakou jinou. Já mám za ten nohavice, co jsem vyšla teraz. Ještě asi jdem hodně, jak to směru. Tak aspoň je z něho brambora, z jednoho zombíka. Co ty tu tlučeš? No a... Wow, kolik peňazí mám. Hej, já jsem máš taky nějaké dostal, to? Aha. Cože mám? Máš při sebe nějaké centy? Mám. Tam jsem 20, ti no, jsou mám 14, no. Nějaké jsou a ještě ve vodě, aha jo. Dobré, já jdu tu bramboru zasadit. Wow, ještě... zombie villager, teda jsem zombifikoval. Takže prvá obeť. A jde po mně creeper. Teď jsem slyšel něco zašustit, zasiče. Aha, ale nemám to... bramboru, jo, to si pletu, to byly ty centy asi. Já tu mám nějaké. Hej, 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 hej. Odvážný skelet, on v brnění po mně střílá. Máš meč? Mám, teda jsem si robil osmiový. Jaký osmiový? A dělá se stejně jak prostě obič? Vezme si osmiový akorát místo železa nebo tak? Ano. Ne, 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 dva jak creepery. A buchni. Aha, vidím, jak se tam střílí ten. Já mám jedno srdíčko, já už si nemůžu vyskakovat. Já no. Takisto. Tak to půjdeš brzo sbírat věci asi. Svoje. A, wow, za zombíka dropoval železo. Ne, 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 creeper ne, creeper ne. Koliko máš levelů, já mám 4 teraz. Já mám 7. A urgentně potřebujem nějaké jídlo, protože už nemůžem běhat a za chvilku mám začít hitovat. Právě. Někde ti pomoct? Dobré, dostal jsem ho a mám meč, aspoň tak, hurá. Pustil meč, to se hodí jaký. Osmijový, no tak paráda. A má 25 wow. Ještě durability, no to si moc nezasekám. Před našimi dverami bylo asi 5 zombíků. Dostali tě, teď jsem to viděl. To nechci brát ty věci, tak na ně nejdu. Ještě raději jít dober a... Vydám, akorát XP ti vlastně se beru. Nevadí, já mám ještě 2 levelky se beru, takže... Au, tak už jsem taky. Taky obi dva a jdeme to zase spolu. Ne, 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 ty ne. Dobre. Jedného jsem shodil teraz počas cesty do nějakého jazírka.
sklejom. Už je den, takže už budou hořet snad. No, nebudu. Ty v Brně nikdy nebudu hořet. Jo, vlastně, hej. Jau. Jau. Ne, ne, ne. Oho, creeper. No, to je trošku divný díl teraz. To je správný akční, 15 akční minut. Díl. No. Kolik? 15 minut, jo? Říkal jsem si. No, to běhání mi tady nejde na ten dvoj. Jo, vlastně já nemám ani na to jídlo. Můžeš mi vysvětlit, proč mám českou klávesnicu? Teda se mi prepa tak randomně. Kde jsou ty věci? Já ji mám v klávesnici, mám zaznamená preto, lebo mám tu jednu klávesnici na Minecraftě, která na slovenské klávesnici nie je. Je to modovat pre Čechov, no bohužel. Cože? Český ten? Český znak? Ne, asi ne. No, nějaký český znak se mi zdá, že Ž, alebo něco takového. My to nemáme na klávesnici, takže musel jsem si prepnout klávesnicu. Máš moje věci? Věci, hej, teď vydal jsem, co jsem našel. OK. Jenom tady toho pořeším. Mlátím ho 25 centem. A už je ukrad. Spadl tam. Rozmýšlám, neurobili jsme to, si bankomat. Cože, bankomat si udělat nebo co? Aby jsme se tam mohli dávat money. A ježíš, to jsem se teď k zombíkům do díry dostal. Musím teď, dobré. Ale rychle zavřít a nemám čím do chlery kostku nějakou. Dobrý, tak snad. Máme tam i zombíky teď chovné. Když napíšeš do vyhledávání ATM, tak tam by mal být recept. 8 ironů budeme potřebovat. 8 ironů, 9, 10, 18 vypečeného stonu, 1 redstone komparátor a 4 klasické redstone. Tak to nemáme šanci teďka stihnout. Rozumím. Do nedru jíst ještě na redstone. Jo, dokonce vidíš, komparátor ani mi nedošlo. Hej. Jo, jo. Je tu někde ve vesnici domeček, kde jsou, to je ten, ježíš, je to mod, který, kde se kraftí věci pomocí plánků, vlastně vyrobíš nejdřív prázdný plánek a pak z toho uděláš plánek na vršek lopaty a takové, si víš, co myslím. Tinker's Construct. Jo, jo, a bývá ve vesnici domeček, který je vybavený těma stolama. Ale to na něj je. Není, hej, aha. Ježíš, bacha, kostlivec. Já sekám nějaké věci. Jo, věci mám já, vidíš. Pak tak stav se, já ti je naházím. Hej, on cheatuje. Tak rychle střílá z luku. Z luku, ano, z luku, že ani já nevím. Dobre, zajel, pozornost na teba. Zhoří. Dobře, jdeme někde bokem a dám ti ty věci. Dobrý herníček. Dikobraz. Prosím? Jak z tebe trčí šípy na všechny strany, že jsi jak dikobraz. Dikobraz simík. Takže počkej, dám ti ty věci. Co všechno tady? Jak ti zaplatím? Tak semínka asi nepotřebuješ, co tu je ještě? Nevím, tohle, meč si měl asi, co ještě nevím, to už jsou samé, to dám do bedny, když tak si vezmeš, to už jsou prostě normální věci, šípy, možná jestli jsou ti k něčemu, máš teď luk? Ne. Dobra, já to dám do bedny zatím, to všechno možné, ať už radši se s tím nezabijem. No a myslím, že bychom mohli, aha, něco k jídlu, už mi zase... Já jsem posekal dva zeměčky, čo jsem pobounoval. A... No, nám zase dochádza jídlo. No právě, chce to rozjet ty zeměky mít pořádně, no ještě zatím to bude trvat. Máš poison? Poison? No, bo teraz si niečo hitlo. Já mám, ne, právě hlad. Už mi to žere srdíčka. Dobré, co se dalo, jsem vyházel do bedny. Bedna je, ne, není plná, ještě tam je jedno místo. A
to je zatím asi všechno. Já myslím, že bychom to mohli dneska, že to bude mít 20 minut asi, ne, nahráno. No, už máme 20 něco minut. Hej. Tak já bych takto hekticky skončil, teda, že jsme co, že jsme začali, zasadil jsem nějaké brambory, sehnali jsme krávy. Víš tu česku tu nahore? Hej. Tak to je můžu dávat suroviny. Teraz, když otvoríš ten crafting, tak vlevo uvidíš tu čestku. Aha, pěkně. To je obyčejná čestka, ono to pozná? Jo. Uh-huh. Aha, obyčejná a crafting station, když se k tomu dá čestka. Může to být i pod tým, alebo vedle toho musí být, ale... Prostě, že takto sa dá. Dobré. No a co vymyslíme do příště? Máš nápad, co budem... No. Vyrobit, vymyslet, než nám vyrostou brambory. Dají se tam tak nějaké slitiny, dá se dělat bronz, ale k tomu je taky myslím třeba jíl, když máme měď a tak. Tak já bych teda začal na budoucí díl z... No, tak to, já bych teda zjišel jako, no, mimo kamery nakopat hodně kleju. A vypálit si čím víc sirk brikou. No. Na, aby? A v ďalšom diele urobíme taký väčší projekt trošku. Čo by mohol byť zaujímavý. Hej, bude to tajné, jo, teda ešte. Dobre. No, dozvieme sa to v ďalšom diele. Aha. Dobre, tak jo. Takže končíme. Tak jo, takže sa mnejte. Ahoj.